Osudný. Ahoj, děvčata, já tady hledám něco, co potřebuju ke dnešnímu stylingu a mám pocit, že jsem to minule viděla někde úplně jako... Ano, já to úplně nevím, proč na takovém divném místě, jako. Takže, vidíte, jak jsem se dneska pro vás jako vysexila. Hedvábné tílko s krajkou, to je právě to, co vám říkám, jakože... Pak vám takhle někde vyleze, třeba včera v té košili, že jo, jak jsem vám ukazovala, tam jste někdo psal, že nutně potřebujete k svému životu, jo, tak tady takhle, i kdyby byla takhle rozvalená, tak tohle to tam bude jako hezky, jako vidět, nevidět a tak, tak to je jako fajn. Ale dneska jsem si pro vás připravila a teď ještě koukám, kde zas mám pásek tady. Aha, to budou ty kalhoty, co já hledám. Ne, to nejsou oni, tohle jsou ty s dírou. Jako moje vyndávání z pásku, z kalhot, jo, to je vždycky o život, protože já to takhle jako chci zarvat a vyrvat celý pásek, jenomže tady ten má přidělaný ten to kožený poutko na sobě, že jo, klasika, takže to se mi tam zasekne a pak já urvu většinou celý ten hřebík. Tak, mám jako úplně, ty džíny bych jako nevolila k tomu outfitu, protože jsou takový jako, do šeda, takový jetý, ty spíš mám jako na takový jako grunge outfit, ale chtěla jsem prostě vyndat jedny černý džíny a vyzkoušet je rovnou v rámci stylingu, takže tílečko. A tohle je takový i ten naskovávání břicha outfit, jo. Tam je důležitý, když chcete schovat to břicho, tak abyste ty kalhoty, aby vám končily jako ideálně tam někde, kde začíná ten kus na schování. Jo, takže můžou být ještě třeba nižší nebo malinko vyšší, podle toho jako, kde je Michelin. Jinak jsem jako fakt, že mám ty kruhy pod očima nějaký větší, nebo, jako, ale ono to je opravdu možný, že to dělá ta červená pusa. Jo, že prostě to jsou takový, to je jako s těma hadrama, jo, jak vidíte ty. A vy podívejte se, co jsem si pro vás jako připravila dneska. Já mám i pár jako barevných věcí. Tohle je, myslím, že se té barvě říká jako královská modrá. Jak to tady vypadá? Už je to usušený. Ta-da-da-da. A teďko, tohle je právě to, jako, že si tu košili necháte jako rozepnutou až tak někam. Jakože jo, když zapnu ještě tenhle, to je, s těma knoflíkama to je někdy potíž. No tak už tam nemusím mít to tílko, že jo? Jako, takže to si musím jako povody porozepnout, až vlastně jako mám jako rozepnuto až sem. Chodíte rádi sexy, děvčata? To mě napište, prosím vás pěkně. Chodíte rádi sexy, nebo jste... Ježi, máte hrozný výraz, ta hodná mamina. Hodná mamina, ne. Tak. Takže, jestli se mi to podaří jako zapnout, vypadá to, že asi, proto asi já mám ráda ty zipy. Takže tak to a samozřejmě přijde zástrk, no jasně, asi tam chybí půlka věty, ale páji, takže nevím, k čemu bylo to, no jasně. Děvčata, musíte se naučit prostě jako zpátky ve škole celou větou. Nebudu ten pásek zastrkovat celý. Minule, jak jsem furt se jako jevila, že včera jsem byla tlustá a ráno už jako potřebuju další dvě dírky. Haha, pak jsem se jako probrala, zjistila jsem, že to je tím, že jsem ten pásek taky takhle neprostrkala těma. Jo, rafinovaně sexy. Ani moc, ani málo. Ano. Tak, moje holky, to jsou moje holky. A zase jo, tenhle make-up prostě k té modrý, to... Teď uvidíte prostě jako vlastně, vidíte make-up, jak to přesně nemá vypadat a ještě, teď tady mám trošku problém toho kožený poutko toho pásku jako prorvat tím nekoženým poutkem těch kalhot, ale asi to obejdu tím, že to tam rvát nebudu. Jo, takže teď vidíte úplně jako špatný make-up, jo, tady to tmavý, takhle to nemá vůbec vypadat, to je prostě, jak jsem to nazvala v našem videjku, že stará bréca. Představte si, že to samo, to diktování, to B z té bréci napsalo s velkým, jako jo. Takže je jasný, že bréca asi je opravdu jméno. No a teďko si úplně, jo, teď vytáhneme teda. Teď si úplně nejsem jistá, no ty džíny, ty asi,
přesunu do jiné sekce. Aha. A. Jo, a to je přesně, tohle to já bych asi nazvala, ano, to rafinovaně sexy. U téhle košile nebudu vyhrnovat rukávy, to je překvapení, že? Trošku tady, jako na tom videu, tady si trošku připadám jako chlap. Čím to asi jako je? Mám to moc zahrnutý. To já nechci si připadat jako chlap. Jako říč, no to dělají ty džíny, no. Protože oni jsou takový, jako spíš právě jako pohodový a ta košile je hodně luxusní, nebo jako, že on není hodně luxusní, ale jako má, tady to má být ten jako draze vypadající luxusní efekt. Teď koukám venku, tam je zase nějaký uragán, jako už to jako přejde někdy ty uragány. No a já jsem si namyslela na vás tyhle ty obrovský nádherný zlatý koule. Oni koukám budou asi dlouhý. A ty bych tam takhle jako přischovala. Jo, že ty jsou tak masivní, že buď bych je dala prostě na zimní nějaký těžší rulák, a nebo právě je takhle jako, aby byly jakoby skovaný pod tou košilí a vykukovaly jenom trochu. A teď ty kalhoty mě to teda jako hodně rušej. To by se mi spíš asi líbilo možná s pouzdrovkou. Budu mít pro vás nějaký pouzdrovky do bazárku. Pouzdroví jako sukně krásný. Jo, takže musíme odmyslet teda, potřebujeme jako černější kalhoty, no. Ne takovýhle obyčky. To říkám, když jsem fakt jako vyndala, že jsem chtěla vyzkoušet, jak mi se děje, jako k čemu jsou vhodný a tak. No a můžeme si k tomu dát Možná je ten materiál té košile na takhle velký těžký řetěz nebo koule lehkej. Jo, možná to vyměníme, protože jo, to je zase ta hra těch materiálů, jak vám říkám, že když je to jako těžký materiál, lehkej materiál, tak tam se s tím musí opatrně, tak to asi nesundáme. Ty bláho, co je? Co tam jde? Když to šlo úplně normálně, tak, tak to asi nesundám teda. Jako moc nechápu, proč, jako když to je normální. To šlo úplně hladce. Tam to tam muselo něčím zaseknout asi. Pápa, a to už je čím. Pápa! Náni! Pojď mě to rozjem. Dobrý. Jo, že to je, oni jsou fakt jako masivní, takže třeba fakt na nějaký jako hrubý rolák, fakt takový ten jako teplej. A nebo potom na nějakou košili, která tady bude jako mít takovej jako tvrdší efekt, bude prostě vypadat tvrdší. Třeba ta bílá, tady ta je jako takováhle. Tu mám tady zastrčenou. Koukám, jestli vůbec mám černou s nějakým, no tady ta jako je, ale ta samozřejmě zase není k těm korálům, ale to je ten tvrdší materiál, jo, vidíte, tohle je hejbačka a tohle je prostě klasická pouzdrový sukně s vysokým pasem. Jistě, samozřejmě. S jakým jiným? Tady hned mám jednu připravenou, tady je hromada, jako co chci fotit do bazárku a Miabel křičí, ať už nic nevodím, že to nestíhá, tuhle tu krásnou, na který je love, láska. Ta by třeba byla zrovna hezká k té modré košili. Jo, že to je jako černobílý a ta košile. Ale ta zase ta sukně je jako není to jako luxusní prvek, takže se to zase jako s tou modrou košilí třeba materiál tluče. Jo, tady k té prostě dáme nějaký luxusnější materiál. Takže sem dáme teda nějaký jemnější řetěz. Včera jsem tady vlastně, že jo, myslím, že na bazárový styling. No já nevím, já furt nevím, jak to mám dělat s tím bazárkem. Jestli to živko mám dělat na Facebooku a pak vám to sem dát jako příspěvek. Protože tam taky, že jo, ukazuju různý stylingy. A nebo jestli jako, jo, takže třeba tenhle, ten jsem minule koupila v sekáči v Přelouči. Tady jsme měli kočku z Přelouče, která hodně psala, najednou zmizela. Koupila si nějaký můj online kurz a najednou zmizel.
tak nevím, jak to mám chápat. Jo, to vidíte ten rozdíl? Tenhle už tam sedí víc, protože není prostě tak jako... není tak těžký, neutopí nás tak. No a s vámi počkejte, zkusíme. Já si tak zakládám na tom, abych tady měla jednoduchý jo, tadyhle. Zkusíme na to dát ten Chanel sweater. A teď tady mám prostě úplně takovouhle valnou hromadu. Šílený. Zkusíme na to dát ten Chanel sweater, který má ty modrý prvky, ale on má třičtvrteční rukáv. Takže budu muset něco vymyslet. A jo, to je hezký takhle, jak to rozstřelí ten bílej ten. A vlastně tady to vypadá jako když kouká ta košile skoro, sledujte. A přitom není. A ještě by asi k tomu šel, to mám jako tílko, který jsem koupila jako vyloženě pod tu košili, jako když bych chtěla něco takového. Tak teď počkejte, teď já si musím tady něco udělat. Musím si rozepnout ten rukáv, abych to dokázala nějakým způsobem tam poskolovat. Do toho svetru uvidíme, jak to bude jako... Uvidíme, jak to jako bude vypadat. No, tak nevím. Nejdřív jsem jako, ha, jak je to super. Mě tam prostě ty džíny. Já se musím stoupnout takhle, abych je neviděla, pak je to dobrý. A ty džíny prostě... No, tak skováme Gucci pásek, že jo, aby se nám nepohádali, jako... Chanel s Gucciem, aby se mi tady neservali. Pám jak letuška, nepřipadá vám to? Ještě ty vlasy, jak mám takhle nahoru. Tu hubu červenou. No, co? Není to marný, já to teda jako zase tadyhle... Jo, já tam furt hledám a ono, ten, jak je ten rantl modrej, tak já to v tom mobilu jako prakticky moc nevidím. Teď, a teď co s tím límečkem? Jestli ho jako srovnat, on právě jak je hejbací, to je problém hejbaček, že vlastně, když potom chcete, aby drželi nějaký jako tvar a nehejbali se, tak je s nima trošku těžší domluva. No, tady furt hledám jako ten kus černý a on tam není, protože jak ten rantl modrej, tak to je. No co tomu říkáte, děvčata, já nevím úplně, jako si nejsem jistá. Asi ne, asi mě tam něco jako, tadyhle otravuje, tohle to by mě tam asi jako nějak, co se tam jako děje, jo, ta košile se otvírá nějak brzo, nebo pozdě, nebo, asi bych z toho, takhle, asi bych z toho byla přes den jako nervózní a měla bych tendenci to furt nějak jako upravovat a kontrolovat. A to holky určitě nechceme, takovýhle outfity. Prostě my chceme, aby to bylo jako úplně bez nějakých úprav a tak. Ale jinak ten svetříček, víte, co uděláme? Já už vím, co uděláme. Jinak mě ten svetříček až jako překvapil. Ono prostě ten vibe toho Chanelu. I když třeba jako je to... No bych vám řekla, pravda, jsem ho nikdy neměla na sobě. Takže buď takto. Jo, když vlastně vidíte bez těch džín, já nevím, tady si, jak vy to vidíte, jestli to vidíte bez těch džín, tak je to pěkňoučký. A musíme, ty džíny jsou prostě jako grunge. Jo, ty vůbec ne. Prostě normální nějaký černý kalhoty, nebo tak. Tak teď jsem se takto opět obnažila. A teďko si vezmeme jenom ten svetříček. Takže už máme jako hedvábí Chanel svetříček. To myslím, že jako v pořádku. To myslím, že jako nebude ničemu nikomu, jako nikoho urážet z kombinace. No, takhle je to hezký. Vidíte, je to takový jako letuškovský. No, jak můžu jít prodávat do Chanelu. Jako, kdybych si to vzala na sebe a šla tam, tak se mě určitě někdo zeptá, prosím vás, kolik stojí tahle taška? Tahle, 134 tisíc. Tak až jsme se s Chanelem dopracovali. Jako. No, 134. Mají oni tyhle ceny 134 tisíc? Ani nevím. Já to vždycky vidím v nějakých jiných měnách. To je hezký. To se mně líbí. Co vy na to, děvčata? Já myslím, že dobrý. A ještě samozřejmě bychom se mohli dát nějaký perly, aby jsme jako podpořili ten efekt toho Chanelu. Ale zase, jakože už bílá, modrá, knoflíčky, toto, tamto, no, možná už bych jako
Spíš bych než tohle, kdybych měla nějakou černou jako Chanel kitku, což já nemám. Ale co mám, je pocit, že mám v hubě jak v polepšovně, nevím proč. Ale hlejte, co mám. Takovýhle plastový prstýnek. Jo, on se dokonce mi ještě někam vejde. A jo, a už to máme hezky spojený, že? Ten je dobrý. A ještě bych měla mít takový černý nějaký kytku prstýnek. Otázka je, kde a jestli ještě. Tady určitě nebude. To jsem blázen, že bych ho někde zase hodila do nějakého bazaru. No, ty jo. To si nemyslím, ten určitě si myslím, že mám. Tak asi ho nemám, no. Nebo jestli já jsem si ho jako nevysnila taky. To se nějaký občas stane. Že jako... že jako mám... Není možný, ten já určitě mám. Tady je maskovaný. Vidíte? A ty bych dala takhle dohromady. Akorát teda... Aha, ty jo, tak jako opravdu. No to je divný. Jakože mě fakt takhle stlously jako klouby. Ale jako, jako říkám, to fakt je jako záležitost jako třeba týdne. No tak dobrý, no tak to budeme jako předstírat. Že bych je dala takhle vedle sebe. Že to je, protože jako vidíte, ten knoflíček je... jako kytička, ta Chanelová. Tak takto. Jo, někde, tamhle mám Chanel kytku na tašce od Chanelu, ale jako to je samolepka, ne, jakoby, není to samolepka, tam nedošáhnu. Mám ještě nějakou tady. A to já jsem si říkala, je to je pěkná, tu použiju, protože že jako, že si s ní udělám brož, počkej, dávám tam dolezu. To nemůžu vydržet, že jo. Aspoň si sem dám konečně ten vějíř. A podíváme se, co v té taštičce máme. Nic v ní nemáme. To je vějíř, ten chci do té koupelny. A to je, vidíte, to je vlastně ta jejich kytička a ta je nalepená na té tašce. No a samozřejmě Cindy jako to chtěla sundat, dát si tam špendlík a tady bych si ji takhle připnula jako, no to už bych ale opravdu vypadala, ta jejich prodavačka. Co tam v tom máme? Aha, to máme Chanel taštičky, jiné Chanel taštičky, aha, ty jsou prostě super, protože to je jako když třeba někam jdete a třeba já nevím, máte nějaký meeting nebo něco a máte kabelku a potřebujete si sebou vzít nějaký papíry, no tak na to jsou tyhle taštičky právě, jo, že to jako, a nebo si do toho prostě dáte mrkev Penny Marketu, ale jako, že jo, když máte Penny Market, máme na pařížský, tak jako, tak jako to nikdo neví, že v tom máte mrkev. Ale každý si myslí, že v tom máte něco z pařížský. To jsou takové triky. Tyhle taštičky jenom se prodávají za několik stovek. Ha, si jako nemyslete, jo. U Chanelu, jako když nachytáte do igelitáku vzduch, tak ho můžete prodat. Ha. Všecko se tam prodá. No, tak jako jo, to se mně líbí. A ty, nebo ty perly, no, tak uděláme sválně, tyhle ne. Kde zase já mám nějaký krci, já jsem si jich tajle. No, tak to bylo nějaký tajky. Tajky třeba, co se dá jako, aby se dali trošku zamotat. Protože, víte, co je největší paradox? To mě vždycky pobaví, jako jo. Víte, proč Chanel začala vyrábět bižutérii? Protože pohrdala těma ženskýma, co měly prostě ty drahý, jako... No. Jako drahý šperky a tak, tak jako, tak začala vyrábět bižutérie, jo. Tak to mně přijde vždycky legrační, když se podíváte na nějaký bižutérní kousek a řetízek, 80 tisíc, to se nějak vymklo z ručka, z ruček, hole, holce. To je, že? No a to je málo. Na mě je to málo. Já bych tam samozřejmě přidala ještě něco, nějaký zlatý řetězy do toho. Jo, protože takhle jako babička taková. Teda ale hrozný je to, ten make-up je příšerný. Já si musím tu hubu utřít nebo úplně z toho vyšiluju. Ještě jak vždycky si dám tady toho hodně ráno. Úplně z té huby vyšiluju.
A úplně jako i v oči mi přijde, že mi úplně jako mizej tam moje černý. Nikdo nic neříká. Jo, něco tady je letuška. Pozdraví sukně. Když jsem to chtěla napsat letuška. Že jo, anebo jako přijete si. Ano, hned vám proto doběhnu dozadu. No ještě jsem k tomu chtěla přidat nějaký zlatý. A teď jsem se jazdy. Teď budu se nějak jako uklidit. Tady je nic zlatýho takovýho. No tak dobře, jak mám tady ten zase zpátky. Jo, takhle ještě jako to tam tak jako proměšať. Tak. No. Jo, tak. No a to je dobrý ten svetříček, to se mně líbí. To si někam vemu. Třeba do stodoly. Kam jinam? To je hrozný. Moje stodole, stokrát jinak. Oni slyšíte snad po každý. Tak jo, děvčata, končíme. Nebo si ještě něco uděláme. Jsem se do toho dostala zase. Co tady je s tím tílečkem? Co bychom si ještě s ním mohli něco ukázat, že? No, jako je, tak je jasný, že jo? Že když si na to vemete něco průsvitného, tak zase to má ten efekt jako... To už, asi, už jsem asi řekla všechno. Prostě jde o to, abyste si dali nějakou košili a rozeplí tak, aby prostě tohle to tam jako bylo vidět. No, tak co už na tom jako mám dalšího zase jako vysvětlovat. No. Budu se muset vzdát nějakých svých košil. Tak přemýšlím, jestli ty třeba nebudeš... Vidíte, to je ta značka River Island, jak jsem o něm říkala, že sekáči... Obvykle, když na něco šáhnu, tak buď je to značkový, nebo je to River Island, nebo je to Boho, a nebo je to nejdražší věc z toho sekáče. Já mám takový štěstí na to. A tahle ta košile, jak je právě černá s tím bílým prošíváním, tak se mě velmi líbí. Ale jako protože jak jsem přitáhla z té kanceláře ty věci, tak vidíte, ta už jako k těmhle riflím mi nevadí, protože... Je to sice krásná košile a tahle je taková univerzální, že záleží, co jako k ní, jak ji dostylujete, jestli bude jako luxusní, anebo jestli bude taková prostě méně luxusní. A je kraťounka, takže jako na to, aby jsme udělali zástrk, ten klasický, tyhle kalhoty jsou nízký, protože jak zvednete ruce, tak to udělá toto a to taky nechcete. To znamená, a tím, že je hejbačka, tak ta by holky byla krásná. Teď přemýšlím, jestli mám ve skladu ještě takový pásek. Ta by byla krásná k černý pouzdrovce a k ní nějaký prostě jako velký černobílej pásek. Můžete si představit, jak by to bylo super. Nádhera by to byla. A pod ním tohle byste si mohli vzít jako bílý. A to by byla zase nádhera. Už jsem docela opálená, tyjo, že? Myslím si, že ten pásek v tom skladu mám, to je právě ten, by se k tomu hodil, ten je černobílej, je takový jako lesklej vixlajvantovej, který by tu košili právě úplně jako zvednul a k černý nebo bílý pouzdrovce, tak to by bylo děvčata jako modílek. No, protože vlastně jak jsem přivezla z té kanceláře, tak teď už mám jako tyhle průsvitný košile tady, jich několik těchhle hejbaček a vlastně jako všeho mám jako několikero, no. Tak už máte v podstatě tři nemovitosti a všechny si je zařídíte, tak abyste se nemuseli nic převážet a nosit, tak pak je to trošku schýzano. No, tak co bych vám ještě jako řekla? Chcete něco? Zeptejte se něco. Džínová bunda třeba. Krauzova v džínovou bundu já nemám, protože v ní vypadám jak debil. Já mám ty košile džínový akorát na ježdění. Já jsem vám říkala o té džísce s těma zlatýma knoflíkama, kterou už tu jsem jako nenašla. Prostě fakt jí tady nikde jako nemám. Takže prostě asi tím, že v ní vypadám jako debil, tak prostě... Ale musí být ve skladu, si myslím, protože jak, jakože kde by jinde byla. Ještě asi počkejte, já si utřu tu hubu. Kdyby se... To je málo. Stoletá paní, jako. No,
Nebo jako asi dneska vypadám jako stoletá paní, nebo... Jo, prosím vás, kdo jste chtěl ty šatičky, já nevím, jestli to... Vidíte to? Je to, vidíte to růžový, křiklavě nádherná, ujetá růžová barva. A v tom živku na Facebooku jsem si všimla, že to vypadá jako nějaký vyblitý červený. Ne, to je úplně mega super zářivka. Tomuhle řetězu třeba. Jo, vidíte, tenhle řetěz se k ní hodí, protože ona je edžovka, řetěz je edžovka, jsou to úplně stejné barvy, tak, to je řetěz k těmhle šatičkám. A ty šatičky jsou prostě jako bucatý měkoučký. Jenom abyste věděli, ty jsou v bazárku, ale protože mi tady teď ležej, tak možná až se budete dívat, nebo až se budete dívat za nějakou dobu na YouTube, tak už nebudou, budou už někde v oběhu. Takže džínovou bundu, jako říkám, nemám, no. Tam, tak co ještě tam máte? Džínová bunda třeba, no. Ale, jako, tak, džínová bunda. Když budete v kanceláři, budete mít pouzdrovku, budete mít bílou košili a tak, a budete chtít právě jako vyběhnout někam a nevypadat úplně jako, že běžíte z kanceláře, tak to je ten moment, kdy si na to třeba dáte tu džísku. Sundáte sako, hodíte si na to džísku a tím pádem to bude... tak jo, tak já vám ukážu, počkejte, jestli tady bude tohle černý, vlastně to černý průsvitný tílečko. A abyste jako viděli, když si tam pod to dáme toto, a vezmeme si to průhledné tílečko. Tady to má výšivku na ruce. Ježiš, já to jenom vidím a už ušvrním. Jo, že jako... mně se to prostě... Tohle to se mně jako líbí, že to je sexy. No. Že vlastně jako jste oblečená... Jste jako sexy, ale přitom jste jako oblečená, zahalená, ty já miluju tyhle trička. A proto je nenosím, moje uchylka, že jo, když něco miluju, tak to nenosím. A teďko jenom, tak dobrý, tak ještě tady mám tuhle tuniky s Včkem. Jak jsem vám říkala, že jsem je přitahla z kanclu, protože jako s hlubokým Včkem se tady jako prakticky nedá nic sehnat. A když tak asi teda jenom v takovémhle provedení. Takže neposunulo. Tohle černý tílko totiž, to je ze sekáče samozřejmě. A ono je nějak jako ušitý trošku ke straně, no tak to asi, proč by bylo takhle drahý, hedvábný, to je dokonce na Victoria Secret, myslím, tílko sekáči, když by jako, jo, vidíte? A to i že jo, když normálně to je jako, že jo, buď minisukně pro někoho, ale bacha na ty minisukně, já jsem teďko viděla, jo, nějakou profilovku, nějaká kartářka nebo něco, měla červený minišaty, úplně jako mini, s takovýmhle vejstřihem a tady nějakýhle balony, jako jo, extrémní průser. Když už si vezmete červený takovýhle minišaty, tak ale to už je moc, jakože tady jste nahá, dole jste nahá, tak jako, musíte to trošku jako vybalancovat, že jo. Tak teda si tam nervěte takovýhle balóny, nebo si ty šaty vemte delší, byste nevypadala jakože na E55 se předčítám karty, nebo jak se to řekne, předčítám, víte co? Čtu karty. Tak. Vlasy nahoru. A dlouhý ho něco do uší. Vidíte ten rozdíl? Furt vám ukazuju, vidíte to. Já si jste slepý. Tak sválně tady ty zlatý. Mám tady ty zlatý. Jakože teď se nosí ty řetězy v různých variantách. A to je krátký. To je krátký, děvčata. Tohle to jsou ty moje oblíbený. Ty jsou jako dost dlouhý a černozlatý, ty jsou k tomu jako hezký. Jo, vidíte? A když byste chtěli jako si to zase ještě jako do...
třeba jako jinak doplnit. Tohle jsem našla kde jsem to našla? V ponožkách nebo v kancelářích? A ono to jsou asi návleky na nohy japonský, protože Japonky nenosejí silonky v zimě, ale nosejí prostě takovýhle různý jako návleky na nohy. Jo, takže to můžu... Ve videu to vypadá jako hodně jiná černá, ale takhle v reálu to až tak jako úplně nepůsobí dramaticky. Jo, můžu si pak z toho vlastně udělat ještě zase jako takovýhle outfitík. Nebo tady vlastně já mám ten s tou dírou. Tenhle ten s dírou. Kde je díra? To není on? Jo, je tady. A ta se jako, to je potom taková edžovka, že... No. A nebo si můžete vzít, že jo, to tělový pod to, to by taky bylo hezký, vidíte, jak to jako rozsvítí, šup, šup, úplně jiná barva rozsvítí, to mám zase celá svítat, to už asi neprobo. Gino, jo. No, tak. Takže, děvčata, přesuňte se na bazar, ať vám nic neuteče. Mijabel bude ráda. Ona nemá celý den co dělat. Včera vzala večer. Já od 6.30 tady furt běhám kolem bazárku. Nevím, co mám dělat dřív. Nestíhám. Říkám, a co na tom děláš? Říkni se jako z toho objedné, hodíš jim to do krabice a nic jiného. To vypadá, že bazárek brzo asi skončí. Víď, Mijabel, co říkáš? Nic řeči neříká, protože by mě asi mě přizabil. No, takže jsme skončili zase klasicky překvapení u mé oblíbené černé. No a teď co mám jako vyfotit? Teď se musím oblíknout znovu na ten svetr, abych nazvala video Prodávám v Chanel? Nebo jsem letuška? Jak chcete, aby se jmenovalo? Tak jo, děvčata, já jdu udělat své ranní rituály. Uklidím dům. Mijabel, sorry, natočím zase nějaký živka, protože já tady mám prostě takovou hromadu těch toho oblečení, že jako musím se s tím nějak jako trošku vypořádat, děvče zlatý. A vy běžte na Facebook group s modní coach bazar nakupovat, děvčata. No teď to jako... No ale i to, vidíte, že i to je jako hezký, i kdyby jako tady jsem to nechtěla mít tu holou kůži, tak zase si pod to můžu vzít jenom to tílečko a ukázat to jako takhle. Tak jo. Tak hezký zbytek, ne? No taková nějaká vyblitá dneska. Uf. Ahoj.